Čus, jsme Je. tu zpátky. Tak jsme nakonec zazdili ten vchod tady o ty zelené vlny. A teďka budeme pokračovat dal. Zničili jsme spawnery nad těma schodama. Tady jsme to úplně zavřeli, tamhle je stěna teďka. Aby jsme se možná nemuseli vracet, aby to bylo jednodušší. Takže tady akorát pak projdeme dolů a Hotovo. půjdeme dál do jeskyně, no. Teďka jdeme domů, protože oba máme hlad. Teďka prší, takže jsme zmokli, je nám zima. Ze spole těch hřeje láva, ale to je úplně jedno. Jo, to je v pohodě. No, za sebe vraždím, aby se neměli hlad a půjdeme proskoumávat tam tu velkou jeskyni dolů. Snad to přežijeme, snad už to Tam nebude bude tak. poslední třetí vlna. Jo? Už máme růžovou a máme zelenou. Jo, vlastně. Snad to Ještě. nebude tak hrozná frustrace jako předtím. No to byla strašná frustrace. Dobře, mě asi jeblo. Mám minus 5 IQ. Sebrali jsme tam zelenou vlnu, takže co bychom mohli potřebovat? Víc nástrojů. Zabít se. No, to taky no. Jo, vlastně. Ještě dát dvě vlny domů do mentu. Zvládneme až asi i po. Až najdem tu další poslední. OK. Tak. I'm alive. Bitches. Well, let's go, bleh. To. No, žádné let's go, vole, ještě nemáme čím stavět. Já mám u sebe stack cobblestone. A máš čím kutat? Ne, krumpáč. Si vyrobím tady další. Protože tam to bude zase záhul a bude potřeba nějakých zásob. Torče vem, prosím. Mám. Ještě dva meče si vyrobím. A vezmu torču radši víc. Doufám, že se tam s nima nikdy nerozsypu. Já se portu na tebe. Jseš na mostě? No, už jsem skoro vstoupil do dungu a tam dělám, abychom tady nespadli dolů. Dobrý, portnul jsem se ve správný čas. Tady ty mostíky jsou zraný, protože vždycky se portnu. A ono, jak je ta kolize těch charakter modelů. No, jasně. Aby mě to neschodilo. Jo, tady je ten. Ne? A někdo to Zabludili, zastavil. začali vlastně mít vodu. Jo, tak tady. Láhop. Je to otorčuju, abyste nespanovali žádný překvapka. Počkej, Maro? A to není zastavěný. Musím to upgradeovat. My jsme to zastavili jenom ze zhora, ale ne tady. Hafo, jsme idioti. No dobrý, zvládli jsme to. Zbylo něco v té čestě? Tepláky a normální cedule. Neměla být upgradeovaná? Ne. Já nevím. Jo, tady je to celé odbouchlé. Oh, ty kokos. OK. Tohle bude zábava. Já u té lávy, tam bude světlo. No, to máš jako pravdu, to je dobrá strategie. Tamhle jsou nějaký mosy věci. Oh, je tady spousta železa. Jo, hovno, železa. Aha. Tak si máme těžící misi. A drtí mě tady skeleton. Kde jsi? U železa. Od té lávy? No, šel jsem kolem lávy k železu. Pár tady potřebuju. Jdu po lávě, doufám, že jo, našel jsem tě. Tady, o, oh, ty krávo. Tady hodně mobek, bacha. Ne, ne, Já ne, za ne, chvíli ne, asi umřu. Rychle se portuji. Hello. Hi. Ne! Tady jsou spavnery dole. Hovno. Udělal jsem tady base. Nemůžu sem. Tak asi tě železu.
Těžím železo. Jsi můj otrok. Hlavně nemám jídlo. A nemám regeneraci. Pavouk. Jo, tak ti se sem dostat můžu, no, to jsem trošku zapomněl. Na. Jsem si vzal nějaký navíc. Ducha pavouk. OK. Ducha pavouk. Asi máš můj meč. A kde jsou ty spawnery? Tam dole. Kde dole? Tady jako pod náma? No, někde pod náma jsou. A hodně jich tam je? Asi 6. Ty vole. Já jsem se tam našel pro věci a bouchlo to a skapal se. Myslím, že tady no. Jo, přesně tady si umřel. A je tam mobek jak nasraných. Stojíme úplně za hovno teďka, nedokážu jim nic, tyjo. To mě hrozně sere. Jaký? Víš co můžem? No. Můžem natěžit fakt hodně železa. Pak se jeden zabije a druhý se na něho portne. A můžeme si dát tady železný armory. Dobrý nápad, ne? A ještě celý jeden kamenný krumpáč. Já těším železo teďka. Mám plus taku. Mám 22 zatím, jo. Asi bych to tak udělal, protože jinak budeme chcípat furt non-stop. A nezvládnem nic. A železo stejně z toho, uděláme pak železný blok na monument taky. A jo, to vlastně potřebuješ na monument. Pak mi. Škoda toho krumpáče, ty vole. Jsme si měli natěžit plnou bednu uhlí. Jo, no. Mě sere, no, že tam s tím chcípnu. Je těžké břemeno, které všichni táhneme. Cože? Mám skoro tak. Ty kurvo! Pomoc! Nesl jsem pavouci! Takže jsem za něj krumpáč. Protěžil jsem. Mám stack A7 železa. Tak asi umři. Ok. A ještě bych to mohl poberat, než se portnu. No, to pober. Hi? Hej! Esketit? Tak. Kolik stačí uhlí na jeden stack? 8 nebo 16? 8 uhlí na... Ne. Jo, 8 uhlí. Tak. A budem čekat. I guess. To čekám, že ten dungeon nebude až tak těžký, akorát prostě hodně mobek všude. Právě, a pak tam, uprostřed těch jeskyní podle mě bude prostě zase ta skloněná věc s lootem. S bednou. Jo. Tak mu potřebuje nějaký diamantový enchanty equip. Co? Kolik je potřeba železa na celý armor? 8 je armor. 24 myslím. Jenom? To jde. Budeme mít ještě dost na nějaké nástroje a tak. Pěkně máme potěžený strom, no.
A nějaký bloky. Že bych tam dělal. Aby nám ty saplinky napadaly dolů do lávy. Trošku rozšířím do stran. Co čumíš? Naš kam nejdu. Co? Okay, tak jestli tam už je železo, tak můžeš začít kraftit. No právě, že já jsem chtěl třeba udělat železný krumpáč nebo tak, ale mám dva styky, jestli chceš. Nejsou styky, já dřevo. No je, tak jo. Dobrý, potřebuji. A hned jdu sehnat další. Mám železný krump. O. Já musím rovnou si set armor. Urob si. A zbyl mi celý jeden iron bar. Oh. Oh yes. Ještě sekeru jsem si nevzal. To někde byla. Tu je. Mám pro tebe iron match. Oh damn. A krumpáč ještě. Já mám pro tebe iron match a iron. Ten strom je hrozně vysoký. Cripple strom. A? Jo, ty stavíš zrovna. Jo, dostal jsem se na vrch. Tu je dřeva. Tu je dřeva. Tu je dřeva. Všude je dřeva. No, asi mi trošku spadne do lávy. Padá ti to dolů. Ještě, že to sbíráš. Asi všecko. Tak ne, tady ještě dřevo. Teď by to... Ne, hovno, tady jsem viděl další. Ty ganigostromy jsou nepraktický hrozně. Bych nejradši odpálil. Tak můžeš to zapálit, víš co? Sapling! My jsme neměli saplingy. Hej, kdo mi tam podkopává?